Hezký večer, milí diváci. Mé jméno je Filip Sivák a mým hostem je Jana Leitnerová. Dobrý večer. Na úvod mi umožněte, abych se představil. A jak jsem řekl, mé jméno je Filip Sivák. Jsem student druhého ročníku magisterského studia na Fakultě elektrotechnické v Praze, kde studuji v programu Otevřená informatika, obor počítačové vidění a digitální obraz. To je o tom, jak naučit počítač z fotky či videa pochopit, co se na obrázku nachází. A pokud vás zajímá například dnešní trend samořídící se aut, tak zkuste studovat Fakultu elektrotechnickou. Tady Jana za námi do Prahy přijela až z Brna, kde studovala na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity dvojobor český jazyk a literatura a pedagogika. V dnešní době se zabývá hoaxy, dezinformací a pomáhá organizacím a firmám s komunikací na sociálních sítích. Dovolte mi také, abych představil organizaci Romea, která tento webinář pořádá. Pořádá ho proto, protože se věnuje právě také vyvracením hoaxů a dezinformací. Funguje jako takzvaný mediální watchdog, což je v překladu hlídací pes. A zaměřuje se zejména na hoaxy vedené proti romské minoritě. Tento projekt byl podpořen nadačním fondem EVZ a za jeho podporu děkujeme. A vám, milí diváci, děkujeme za to, že sdílíte vaše dojmy, komentáře a že sdílíte například nějaké věci, o kterých si myslíte, že jsou dezinformace a chcete, abychom se na ně podívali. A nyní předám slovo Janě, aby řekla, o čem si budeme dneska povídat. Dobře, děkuji Filipovi. A o čem budeme v následujících 60 minutách mluvit? Povíme si vůbec, co to hoax je, co je to manipulace, dezinformace, proč vůbec něco takového vzniká, jak to vzniká a kdo ho tvoří, ten hoax například. Potom určitě vám ukážu i to, na co si dávat pozor a jak si třeba ověřovat informace, abyste ty dezinformace a hoaxy nešířili dále. Ukážeme si i konkrétně, jak hoax vyvrátit a co potom dělat, když ten hoax vyvrácený máme. No a potom si přiblížíme i to, kde se s hoaxy můžeme nejvíce setkat a jakým způsobem s nimi třeba na sociálních sítích dále, nechci říct přímo bojovat, ale nějakým způsobem pracovat a jak je vyvracet. No a i vy si můžete v průběhu webináře ptát právě pod tímto vláknem na Facebooku a na některé dotazy budeme odpovídat. Děkuju, Jano. Když se řekne hoax, tak jako první se mi představí, vybaví se mi zpráva jako například od zítřka je Facebook placený. Nebo například, že prezident Mexika řekl panu Donaldovi Trumpovi, že staví žebřík. Je moje představa správná? No, vlastně si řekl to první, co si uvedl ten příklad, že Facebook je od zítřka placený. To je docela často se objevující hoax. Celkově hoaxy o Facebooku na Facebooku jsou poměrně časté. V podstatě hoax pro mnoho lidí znamená něco trošku jiného. Je to nějaké uměle vytvořené sdělení nebo informace, které má za úkol nebo za cíl zmanipulovat lidi, zmanipulovat masu lidí. Může to být buď falešná zpráva, tedy že si někdo něco úplně vymyslí, a může to být dezinformace, to znamená, že někdo vezme třeba informaci a sdílí úplně v jiném kontextu. A může to být ale i vtip nebo recese. Spousta hoaxů právě vzniká pro pobavení. Je to tedy sdělení, které bylo vytvořeno s cílem zmást masu lidí nebo ji zmanipulovat za určitým cílem. No a využívá se fotka, využívá se video a využívá se i text nebo třeba mluvené slovo. Proč to vlastně lidi dělají? Ty jsi zmínila, že to je zábava. Asi každý si jednou vypustil do éteru nějakou zprávu, která nebyla pravda, ale je zatím i nějaká jiná motivace? Určitě je. Oni dříve hoaxy byly hlavně spojené s nějakým šířením informací v rámci internetu, zneužívání třeba informací osobních a podobně, ale ono dalo by se říct, že vlastně v posledních letech a v poslední době především s nástupem sociálních sítí a vůbec s nějakým šířením těch dezinformací a manipulací, jsou hoaxy tvořeny dost často kvůli nějakému politickému vlivu, kvůli ovlivňování masy lidí. A spousta lidí ty hoaxy tvoří a šíří kvůli pocitu moci.
No to zní asi trošku zvláštně, ale člověk ve chvíli, kdy má jakoby ten pocit moci, že ovlivňuje velkou masu lidí a může si s nimi potom v úzovkách jakoby hrát jako s loutkami a on potom přijde s tím, že má nějaké řešení. Tohle to vidíme docela často, právě je to nebezpečné u extremistických stran, které dost často šíří nějaké hoaxy, dezinformace a manipulují lidmi v kontextu nenávisti nebo šíření nenávisti vůči nějakým menšinám nebo skupinám obyvatel. Jím se samozřejmě hodí tady těmto zájmovým skupinám, aby lidé měli strach, protože jsou to potom oni, kteří přijdou s tím jednoduchým řešením a jsou za hrdiny. Takže ono to vlastně i souvisí s nějakým šířením paniky, strachu, zahnat lidi do úzkých, aby začali reagovat a začali reagovat i tím stylem, že třeba si ukrojí kus svojí svobody jenom proto, aby se nechali ochránit. Takže potom ta masa lidí je zmanipulovaná a docela lehko se ovládá. Jak už jsem říkala, hoaxy jsou docela často v poslední době tvořeny kvůli šíření nenávisti vůči skupinám obyvatel, vůči menšinám. Když řeknu nějaké konkrétní menšiny, ať už se bavíme o romské komunitě, ať už se bavíme o v poslední době uprchlících nebo muslimech, ale jsou to vůbec celkově jako imigranti celosvětově, třeba v České republice my to pociťujeme jako nějakým způsobem. V Británii po Brexitu se třeba šíří dost často hoaxy o takzvaných ekonomických migrantech, třeba tady ze střední a východní Evropy. A dále jsou to hoaxy proti menšinám, jako jsou homosexuálové nebo celkově LGBT plus komunita. A možná i ohledně seniorů třeba, nebo ohledně svobodných matek, matek na mateřských, nebo celkově rodičů s dětmi se šíří nějaké jako manipulace a dezinformace. No a zajímavé je, a to málo kdo ví, nebo možná si to ani nepřipouští, takže hoaxy jsou dost často tvořeny i kvůli zisku, což na první pohled vypadá trošku zvláštně, když se to řekne, ale jde o to, že hoaxy, když se šíří skrze sociální sítě a weby, tak každý člověk, který klikne na nějaký titulek, tak vlastně přijde na web a tam si ho ten web může započítat do svého publika. A pokud takový web žije z reklam, tak může inzerentům s ním ukázat, podívejte se, k nám tady chodí strašně moc lidí a vydělává na té reklamě víc. Takže vlastně hoaxy jsou tvořeny i proto, že takzvaně loví lidi na internetu, sbírají třeba i jejich osobní data, potom jim dávají nějaké reklamy a tak dále. No a jak už jsem říkala na začátku, tak hoaxy jsou tvořeny i z legrace, nějaká recese, pobavení. V poslední době se na internetu hodně často sdílí právě v tomto kontextu takový web dezinformační, recesistický AZ24/7, kde se třeba objevila zpráva, že Evropská unie chce v České republice zakázat rybí prsty, protože ryby nemají prsty. Což je vlastně až tak jako absurdní, že člověka by nenapadlo, že tomu někdo uvěří, ale i tohle to může způsobit nějaké jako posílení protievropské nálady. A zažila jsem i, viděla jsem i sdílení, kdy se jako spousta lidí na v sociálních sítích stěžovalo, že co nám ta Evropská unie bude všechno diktovat. No a kdo vlastně ty hoaxy tedy tvoří? Jak jsem říkala, jsou to nějaké zájmové skupiny, můžou být placené, můžou být neplacené a stejně tak jednotlivci, kteří můžou být placení i neplacení. Vždycky ty hoaxy tvoří lidé. Není to tak, že by existovala nějaká umělá inteligence, ne? Vždycky jsou to lidé, kteří vlastně ty hoaxy tvoří. No a jakým způsobem ten hoax vzniká? Dnes docela dost lidí, a to je jako zajímavé, že vlastně my si neumíme úplně vždycky a jednoduše ověřovat informace, nechci to přikládat na vinu vzdělávacímu systému v České republice, ale spousta odborníků předtím varuje, že u dnešních studentů a školáků se velice málo rozvíjí nějaké kritické myšlení a schopnost argumentace a vůbec jako ověřování zdrojů. Ale vlastně skoro každý dneska má přístup k internetu, k nějakým online aplikacím a k různým programům, může si stáhnout jakoukoliv fotku. Toho materiálu je na internetu opravdu hodně. A potom každý může si vzít úplně libovolnou fotografii a dát k tomu úplně libovolný text, dát tam nějaký nekonkrétní zdroj a už se to právě může šířit. Ty jsi zmínila strašně velký okruh lidí, ty jsi zmínila maminky,
minority samozřejmě, ale zrovna třeba ty maminky mě jako docela zarazily, ale ono de facto asi před těma hoaxama se nikdo neubrání. Když si člověk veme jakoukoliv skupinu lidí, tak o každých se říká něco, když se vemeš třeba blondýnky nebo i brunetky, o všech se vlastně šíří nějaká nepravda. Mm-hmm. A zmínila si, to bylo zajímavé, vlastně ty fotografie. A dneska fotografie je vlastně takový důkaz pro nás. A když něco někdo řekne, hele, včera jsem byl na bezvadný dovolený, tak co hned odpovíme? Fotku, ukáž fotku. Takže na jednu stranu je vlastně fotografie důkaz, něco, o co se opíráme, něco, na co se vždycky rádi podíváme, ale na druhou stranu ne vždycky může být pravdivá. No, je to tak, tady je vlastně i příklad jako toho, jak se dá zneužít nějaká fotografie pro úplně jiný účel. Ono, když si dneska na jakémkoliv vyhledávači internetovém zadáte přes klíčová slova nějaké vyhledávání obrázků, tak najdete spoustu fotobank, ale i free fotek, spousta fotek je na Wikipedii. Toho vizuálního obsahu je opravdu hodně a člověk si může vybrat úplně náhodnou fotku a potom ji využít pro úplně jako jiný účel, než to původně je. Kolik je třeba reklamních fotografií? To je jako velké množství a to je právě jako jeden ten příklad, kdy byla zneužitá vlastně tady tahleta fotografie holčičky a právě proto jako proti šíření nebo pro šíření nenávisti vůči nějaké skupině, tady to bylo zrovna proti muslimům. Je docela důležité, i když u toho nějaká fotka je, tak si to jakoby nějakým způsobem ověřit. Ono to hodně i souvisí s tím, že si člověk řekne, dobře, tak si něco vymyslím, vezmu nějakou tu informaci, abych šířil nenávist nebo aby zmanipuloval lidi a přidám k tomu úplně jednoduše ten obrázek. To se stává docela často. Zrovna tohle to je třeba taky příklad, možná si to jako mnozí diváci vybavujete, hashtag motorkýny, ve chvíli, kdy ve Francii byl vydaný zákaz burkin na francouzských plážích, tak se objevila opět tady tahleta fotografie s tím, že to teda jako francouzští motorkáři podporují ženy, které se právě koupají v těch burkinách. Sdělilo to docela dost zdrojů, no docela dost facebookových stránek a i některé weby s tím, že, a to jsem trošku byla překvapená, že to vlastně sdílí i spousta stránek, které jinak se jako hodně ověřovaly fotografie. Ale tady to bylo docela jako takové legrační, no, ale potom, když si člověk tu fotku vzal a zadal si ji do Google, tak zjistil, že byla sdílená už někdy před 3 lety úplně jako v jiném kontextu. Takže ono je potřeba opravdu, i když se nám to zdá uvěřitelné, tak prostě raději sednout a ověřit si ten zdroj, že jakákoliv nepravda nebo nějaký výmysl, falešné sdělení, nesmíme věřit všemu, co se píše na internetu a neměli bychom ani věřit tomu, co nám třeba kdo říká. Tady jako další typický příklad, myslím si, že to taky spousta lidí zaznamenalo. Sdílela to spousta osobností na sociálních sítích, že Jan Werich v rozhovoru pro rozhlas, tady dokonce ani není uvedené pro jaký rozhlas, 23. září 1938 řekl něco o muslimech. A Český rozhlas se proti tomu samozřejmě ohradil a snažil se dohledat vůbec, jestli je možné, aby 23. září 1938 Jan Werich něco takového řekl, jestli vůbec v rozhlasu byl. Takže je dobré vidět, že opravdu ta česká média, a není to jenom Český rozhlas, ale je to spousta dalších médií, seriózních, které jdou a pokud někdo tohleto šíří v kontextu třeba s nimi, tak opravdu se snaží dohledat ten zdroj a buď to vyvrátit, nebo tedy říct, ano, tohle to se opravdu stalo. Takže ten hoax, i když vznikne, tak proti němu se dá docela bojovat. Problém je, že samozřejmě nikdo už nezastaví to šíření od toho původního zdroje. Proto je důležité i v případě, že třeba někdo nechtěně, anebo možná i nevědomky sdílí nějakou falešnou zprávu nebo nějaký hoax, tak je důležité, aby ve chvíli, kdy se to vyvrátí, tak aby prostě uznal, že něco takového sdílel, to sdílení na sociálních sítích se dá smazat
a pokud se to šíří dál, tak prostě těm lidem tam vložit ten vyvrácený hoax nebo omluvit se. Ono jako chybu dělá každý, jsme jenom lidi. Takže říkám vždycky důvěřuj, ale prověřuj. Opravdu ověřovat si to z více zdrojů, abychom ty falešné zprávy nezdíleli. A dost často stačí i se na chviličku zamyslet, jestli je to vůbec možné, třeba když se sdílí nějaká zaručená zpráva a třeba je to z Prahy a člověk se podívá na fotku a Prahu trošku zná, tak zjistí, že je tam třeba úplně jiná památka. Nebo fotokoláže, sdílel se třeba vlak někde, teď nevím, jestli v Chebu, nebo někde na severu Čech, na které někdo jako koláží vlastně přidělal docela dost lidí tmavší pleti a začalo se to sdílet v kontextu, že uprchlíci jsou tu a prostě jich plní vlak. Ale když se na to člověk podíval opravdu zblízka, tak bylo strašně dobře vidět, že to je vlastně fotokoláž a že to je hoax. Takže opravdu, než se něco jakoby sdílí, tak vůbec jako si uvědomit, jestli to, nebo zarazit se a zamyslet se opravdu. No a v případě, že teda už někdo něco takového sdílí, tak by měl vůbec jako převzít za sebe zodpovědnost a hlavně zodpovědnost za to, co šíří a říká. Protože jak už jsem říkala na začátku, jak jsme se bavili, že hoaxy jsou často sdílené a šířené i kvůli manipulaci a kvůli šíření nenávisti. Tak samozřejmě česká legislativa, tak jako legislativa snad předpokládám ve většině zemí na světě, tohle to upravuje. A můžeme si přímo i podívat, je to trestní zákoník, část 2, zvláštní část, hlava 10, díl 5, a jsou to paragrafy 355 a 356. Opět, dá se to úplně jednoduše dohledat. A ty paragrafy jsou dva. Ten první je hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny osob. A ten druhý paragraf je podněcování k nenávisti vůči skupině osob nebo k omezování jejich práv a svobod. Česká republika má svoji ústavu, má listinu základních práv a svobod, má svoji legislativu. A to je úplně jedno, že to člověk napíše na Facebook. Prostě určitě respektujeme svobodu slova, ale musíme si uvědomit, že i takovým jako podněcováním k nenávisti vůči skupině osob se dopouštíme nebo můžeme dopustit i trestného činu. A tady nejde jenom o to, že třeba někoho nemáme rádi, je v pořádku někoho nemít rád. Problém je, pokud šířím nenávist a hoaxy současně s nějakým vyhrožováním, není v pořádku napsat, že někomu přejete smrt, není v pořádku napsat, že by všichni měli jít, jak se objevují v poslední době, do koncentračních táborů. Je to prostě špatně a ty hoaxy samozřejmě tady tomuhle částečně i nepomáhají a vůbec jako zhoršují náladu ve společnosti, ale musíme opravdu i tu diskuzi okolo tady těch jako témat musíme trošičku jim odebrat těm diskuzím emoce a podívat se na to racionálně, používat fakta, používat zdroje. A co je důležité, nikdy nevíme, kdy my sami se dostaneme do nějaké takové menšiny, proti které se právě tahle ta nenávist nebo ty hoaxy mohou šířit. No a co bych ještě tady k téhleté části vůbec jako dodala, jak se bránit šíření falešných zpráv? Ono stačí si zadat, třeba když vezmu hoaxy o Romech, zadat si na Google a tady vlastně jako během 0,61 sekund dokonce, přibližný počet výsledků 201 tisíc, takže jako vidíte, že opravdu ty hoaxy o Romech se dají dohledat. Pokud vám někdo něco říká, pokud vám někdo tvrdí, že takhle to opravdu je a že on to slyšel od toho nebo od onoho, nebo že to někde četl, není tak těžké a nezabere to moc času, jak sami vidíte, prostě si to vyhledat, ověřit si to. To chápu, ale když mám nějaký článek, tak přece nebudu prohledávat všechny známé hoaxy, abych zjistil, jestli náhodou ten článek neodpovídá nějakému hoaxu v nějakém dlouhém seznamu. Když mám teda nějaký článek před sebou, jak já ověřím, že je pravý, když se mi na něm něco nezdá? Záleží na tom taky třeba, z jakého je to zdroje. Ono mluvit o tom, co je seriózní zdroj a co je neseriózní zdroj, je možná trošičku nebezpečné, protože dost často je to třeba subjektivní. Ale samozřejmě jako informace můžeme hledat skrze klíčová slova u těch zdrojů. A
Já třeba považuji za seriózní zdroj ten, který opravdu zdroje dál, který dokáže doložit, pokud tvrdí, třeba pokud používá nějaká čísla, 80 až 90 % lidí něco, tak pokud tam neuvádí další zdroje, třeba nějaký výzkum nebo analýzu nebo data, tak si říkám, aha, tak to já bych si mohla vymyslet taky a mohla bych říct, že 85% někoho dělá něco a vlastně ale je to potom jako na moji zodpovědnost. Takže vlastně i nad tímhletím se trošičku zamyslet a používat právě ty zdroje a je jedno, jestli jako lidé budou používat Google nebo Seznam nebo jakýkoliv jiný vyhledávač, přes klíčová slova a vůbec pracovat s těmi zdroji. Dost často se stane, že dojde třeba i jako k nechtěné chybě v překladu, když se přebírají nějaké informace ze zahraničních médií, může to někdo přeložit trošičku v jiném kontextu a ono už se to jako začne rychle šířit, tak zase pokusit se dohledat tu úplně tu původní citaci, vůbec nějaký ten zdroj. Občas se to stává třeba u soudů, u nějakých rozsudků, které jsou v zahraničí, tak opravdu se pokusit dohledat si úplně ten původní zdroj a klidně i od více lidí, kteří tím jazykem mluví a znají ho dobře. A to se vlastně týká i těch fotografií, jak jsme o tom mluvili. Tak na Google je taková super vychytávka. A nevím, jestli o ní víš ty, ale spousta lidí o ní neví, že na Google si můžeme vlastně ověřit i původ a využití fotografie. Je to docela jednoduché, na Google si jenom překlikneme na obrázky a můžeme vyhledávat pomocí obrázků. A to buď tak, že si na obrázku prostě označíme URL a vložíme ji, anebo si obrázek třeba stáhneme do počítače, potom ho zase nahrajeme a vyhledáme si to. Takhle se dá ověřit během pár vteřin nebo minut vlastně většina obrázků, které se šíří v nějakém kontextu. Vy třeba ty motorky, ne ti motorkáři na pláži. To mě napadají dvě věci. Jedna, která, když někam na internet dám fotku, takhle znamená, že je i hned vyhledatelná. Takže musím myslet vždycky na to, co sdílím, a musím vědět, že když něco někam dám, tak někdo tu fotku může najít. Zároveň si můžu ověřit, zda je někdo náhodou moji fotku neukradl a neuvěřil někdo jinde. To znamená, že vyhledám svoji vlastní fotku, kterou jsem pořídil, můžu zjistit, jestli náhodou někdo ji nedal na svůj blog. A třetí dobré použití, moje oblíbené, když se s někým píšete na Seznamce a on vám pošle svoji fotku, tak ji vyhledejte. Pokud najdete milion výsledků a ta fotka je všude po internetu, tak ten člověk pravděpodobně jenom něco našel a poslal vám něco, co není jeho. Jo, to je určitě dobrá poznámka. Ony ty fotky se třeba i často využívají pro fejkové profily na sociálních sítích. Typicky na Facebooku vlastně i jsou lidé, kteří záměrně šíří hoaxy a mají falešné profily, tak aby je nikdo nedohledal. A pokud je tam nějaká fotografie jako profilová fotografie a člověk se vydává za někoho, tak zase ta fotka se dá úplně jednoduše jako ověřit, odkud pochází. A takhle se dá i odhalit třeba nějaký falešný profil. Ono vůbec, to ověřování, když vám někde chybí zdroj nebo autor, to je právě těch našich nebo mých 9 typů proti hoaxům, chybí zdroj nebo autor. Pokud někdo sdílí článek, kde není nikdo podepsaný, a nebo dost často to takhle chodí třeba mailem, řetězovky, prostě jedna paní povídala, slyšel jsem, viděl jsem, tak opravdu člověk by neměl věřit úplně všemu. Další věc je, že ten autor tam třeba jako je nějak napsaný, ale když si toho autora dohledáváte, tak vlastně zjistíte, že o něm jako není nic k dohledání. Dneska digitální stopu má opravdu jako každý. Málo kdo, a myslím si, že to snad ani nejde, aby člověk, který jako píše blogy, nebo je to třeba novinář a píše online články, není možné, aby byl nedohledatelný. Takže i tohle to je vlastně jako nějaký tip na to, na co si dávat pozor. Docela jako ta seriózní média mají většinou třeba u toho novináře rozkliknutelný medailonek, můžete se mu třeba i ozvat nazpět, takže tady už to nebezpečí toho, že ten novinář, pokud tedy ještě navíc ten seriózní zdroj má nějaký etický kodex, tak samozřejmě potom je jednoduché jako si ověřit, jestli to je pravda nebo ne. A co se také občas stává, a na to je potřeba si dávat pozor, že třeba zdroj o svých aktivitách neví.
A to je právě tady tohle, kdy se to šířilo v roce 2014. Chodil mail od pána, který pracoval, nebo možná ještě pracuje na Ministerstvu práce a sociálních věcí. A samozřejmě dostalo se to ke spoustě lidem a nějaký hoax jako protiromský. No a bylo to jako podezřelé, protože člověk, který pracuje na Ministerstvu práce a sociálních věcí, a ještě aby jako si tam uváděl vlastně celou tu svoji funkci a vůbec jako svoje kontaktní údaje, že by něco takového posílal, pokud tam ty kontaktní údaje je tam mail, tak je úplně jednoduché prostě tomu pánovi napsat nebo tomu člověku napsat, jestli tohle to opravdu rozesílá. A tohle to je případ, kdy to prostě nevyšlo, protože bylo zneužito pánovo jméno a samozřejmě on potom to může řešit zase nějakou jako případně soudní cestou. Tady v tom případě nevím, jestli se to stalo, ale je to právě to, že ten zdroj o svých aktivitách ani nemusí vědět. K tomu e-mailu, z posledí to neví, ale e-mail tak, jak je navržený, internet je docela stará záležitost a e-mail je taky hodně stará záležitost, je možné komukoliv napsat e-mail s tím, že ten odesílatel si jeví jako cokoliv. Jinými slovy, pokud máte e-mailovou schránku, tak je možné vaším jménem poslat někomu e-mail. Bohužel takhle e-mail je navržený, nedá se s tím nic dělat, a to znamená, že pokud vám od někoho přijde e-mail, tak dokud mu nenapíšete zpátky, tak nevíte, jestli to byl vlastně on, ten člověk. Protože mohl to být někdo, kdo se za něj vydává. A jenom teprve tehdy on půjde do své schránky a vyndá vaši zprávu a na ní vám odpoví, tak si můžete být jistý, že to je vlastně ten člověk, který vám píše. Jinak to bohužel nejde. Mm-hmm, je to tak. Další takový tip, jak si dávat pozor, nebo jak vůbec ověřovat ty informace, jak zjistit, že to je hoax, tak je to, že třeba zdroj nechybí, ale nedá se mu věřit. Bohužel jsou dezinformační weby, spousta lidí na ně chodí s tím, že věří těm informacím. Tyto dezinformační weby záměrně šíří hoaxy, manipulují publikem a to právě i kvůli těm cílům, o kterých jsem mluvila na začátku, to znamená nějaký politický vliv, pocit moci, manipulace a vůbec třeba i ten zisk právě, protože dost často dezinformační weby jsou třeba nějakým způsobem financovány z reklamy. A to je třeba zajímavé, že už jsou i české firmy, které odmítají inzerovat právě na takových webech, protože nechtějí vlastně tu svoji značku poškozovat tady těmi dezinformačními weby. Další věc je, že třeba k události opravdu došlo, ale je to už dávno. To má dvě roviny. První je, že se opakovaně sdílí video třeba 3 roky staré s nějakým pochodem, s nějakou demonstrací, pokaždé v jiném kontextu. Člověk, když si dohledá, tak zjistí, že ti stejní lidé šli úplně tou stejnou ulicí a každý rok úplně v tom stejném oblečení a vůbec se nezměnili, tak je to docela vtipné. No a nebo je to událost, která se stala třeba před 30-40 lety a samozřejmě ten vývoj ve společnosti za posledních nějakých 150-200 let, to je jako opravdu velká změna. Takže i před těmi 40 lety to nepůsobilo takový pověk jako teď. Takže zase se to zneužívá. Tak je opravdu potřeba si zase jako zjistit, jestli se to opravdu stalo. A pokud se to stalo, tak který to bylo rok. Další věc, známý mého známého to jistí. Samozřejmě, jako vaši přátelé vám nechtějí lhát záměrně. Někteří možná ano, ale je opravdu potřeba, takové to jedna paní povídala, nebo jeden pán mi říkal, zase převzít tu zodpovědnost, že můžu poslat dál něco, co může někomu ublížit a nikdy nevím, jestli tohleto někdo nedělá třeba proti mně. Takže jako každý z nás patří do nějaké menšiny nebo do nějaké skupiny obyvatel. Další, no, je u toho přece fotka. Prostějovský večerník. To byla docela zajímavá věc, kdy opět taková jako protiromský článek. Titulek Cikánské útoky se množí a byla tam prostě ilustrační fotka, auto, do kterého kopali a útočili na něj nějací lidé. Prostějovský večerník tu fotku upravil. Ta fotka pochází
teď nevím, jestli, myslím si, že z Číny nebo z Japonska, teď si nejsem plně jistá, každopádně někde z Asie. Na ta původní fotografie se dá opět dohledat prostě přes Google úplně jednoduše. No a nějaký grafik ve Photoshopu si tam nakrásně dodělal obličej nějakého úplně Roma, kterého zase našel na internetu. Takže na to je taky potřeba si dávat pozor. A zrovna tady ta koláž, když se člověk na to jako pořádně podíval, tak viděl, že ti ostatní jsou Asiaté. A další takový tip, když máte někde, že máte, jako sdílejte, tohle se fakt stalo, nebo pošlete to dál, tohle musí všichni vědět. Vlastně už jenom taková výzva by vám měla být podezřelá, protože vy přece budete rozhodovat o tom, jaký obsah pošlete dál. A hoaxy se šíří právě tím, že se jako vyzývá k tomu, aby se to posílalo dál co nejvíce lidem. Na tomhle tom fungují řetězovky, pamatujeme si je všichni, ještě než byl internet, tak se posílali řetězovky, dopisy a potom SMS-kama. Jestli nepošleš tady těch 10 rybiček na 10 svým kamarádům, tak nevím, v pubertě to bylo, že tak si nikdy nenajdeš kluka, já nevím co všechno. Takže to pořád ještě funguje. Ale teď už je to trošičku horší v tom, že se to šíří daleko rychleji po tom internetu. No a poslední jeden takový tip, pokud někdo nebo nějaké médium nebo nějaký bloger nebo kdokoliv vám napíše, média nechtějí, abychom znali pravdu, a osočuje mainstreamová média, že o tomhle neinformují, tak zase je něco špatně. Samozřejmě můžou být informace, které se k médiím nedostanou. Ale pokud se stane opravdu něco vážného, tak média o tom informují. A zase je potřeba si prostě dohledat, jestli se to opravdu stalo, a jít opravdu až k tomu zdroji. Ono to není úplně vždycky jednoduché, ale je to opravdu potřeba. No a když už se stane, že prostě média sdílí něco, nějaký hoax nebo nějakou nepravdu a nemusí to vůbec dělat vědomě. Tohle je typický příklad, který už je skoro 5 let starý, kdy tehdy chlapec z Břeclavi si se zranil sám a vymyslel si útok Romů, byla z toho tenkrát velká kauza. Tak spousta lidí dnes třeba neví, že si to vymyslel. Ale ta média o tom později i informovala, ale zase to vyvolalo velkou vlnu nenávisti. Tak a to je právě to, co si ten chlapec tu dobu asi ani neuvědomil. Tak my se nyní podíváme, jaké dotazy nám přišly. Jestli nám nějaké přišly? Zatím nic podnětného. Pište nám, posílejte, my se na to rádi podíváme a rádi se tomu budeme věnovat. Dobře, no tak když se zatím nikdo nic neptá, tak si můžeme ukázat nějaké konkrétní příklady vyvrácení těch hoaxů. Tohle je na jednu stranu jednoduše vyvratitelný hoax. Tady je použitá fotka, ale já si to pamatuju, to bylo už pár let zpátky, on se to vždycky jednou za čas objeví. Většinou se to objeví, kdy má někdo asi pocit, že ve společnosti je málo nenávistí vůči Romů, nevím. A každopádně tahle ta fotka se sdílela v kontextu toho, že vlastně tady vidíme, že to bylo sdíleno. Děkujeme především české vládě a pracujícím spolu, lomeno blbcům, lomeno občanům za další štědrý rok, bohatý vánoční stůl a zbytku národa do nového roku. Přejeme z celého srdce ještě víc práce. Horvátovi, Chomutov, Teplice, Ostrava, Karlovy Vary. Už jako když se člověk na tu fotku podívá a trošku se jako odprostí od těch emocí a jako nerozčiluje se, no jako to je hrozné, tak si všimne, že ty výrobky, které jsou tam okolo té rodiny, tak vlastně tady v českých obchodech nepozná. To je jako takový první ukazatel. Si řekne, no dobře, tak jako to je prostě zvláštní, teď přece tady takováhle krabice s nějakými cereáliemi, no nevím, nevím. A tak co uděláme? Tak pokud už jako tohleto nám trošku naznačí, že je něco špatně, nebo si toho možná ani nevšimneme, tak jak jsem říkala, úplně jednoduše stačí na obrázek kliknout a buď si ho uložit do počítače, a nebo si skopírovat adresu toho obrázku a úplně jednoduše potom právě přes ten Google vyhledávání pomocí obrázku si to tam vložíme. Je to docela rychlé a výsledek se potom objeví. A vlastně jako první tři
výsledky, stránky se stejnými obrázky, jsou prostě, je to web manipulátoři a potom web hate free, kde jsou vyvrácené právě tyhle ty hoaxy, kdy, že Romové děkují vládě a pracujícím za plný vánoční stůl. No a když se podíváme na ty další dva odkazy, tak tady vidíme 16 rodinných nákupů napříč země koulí. A když si potom člověk otevře ten článek jako takový, tak tady jako můžeme vidět, že se jedná o rodinu z Austrálie. A tam těch rodin tenkrát bylo víc. Není to něco, co bych jako zase já někde upravila a šířila hoax, naopak. Je tady i zdroj, ať každý si to může rozkliknout a opravdu si to dohledat. Že tady došlo opravdu k záměrnému šíření fotografie v nesprávném kontextu, sdílení hoaxu, aby se zase jako společnost anebo vůbec jako nějaké publikum na sociálních sítích nějakým způsobem jako zaměřilo a šířila se negativní nálada vůči romské komunitě. Velice častý hoax. Romové mají léky zdarma. Ono se to šíří v různých podobách. Většinou, nechci říkat to po jako konkrétní období, ale šíří se to prostě, když jsou třeba chřipkové epidemie, nebo když lidé mají, nevím, jsou více nemocní, tak se objeví to, že Romové mají léky zdarma. No a vlastně je to jako jeden z nejrozšířenějších hoaxů o Romech vůbec. Ale už v roce 2011 ten nesmysl jako vyvrátilo Ministerstvo práce a sociálních věcí. Takže zase stačí, když na něco takového narazíme a může nám to přijít mailem. Bohužel se stává to, že tohle se jako posílá dost často lidem, kteří nemají třeba přístup na sociální sítě a přijde jim to třeba do mailu, nebo jim to řekne někdo. To je právě to, jedna paní povídala nebo jeden pán povídal. Tak je potřeba, pokud vám někdo něco takového řekne, tak mu třeba i ukázat, že to není pravda. Dohledat, sednout si s nimi k těm počítačům. Setkávám se s tím, že mi třeba jako přátelé v mém věku říkají, že tomu dost často věří jejich rodiče a prarodiče. Takže opravdu, pokud někoho takového znáte a máte v rodině, kdo tomu třeba může věřit, tak není nic jednoduššího, než vzít ten počítač, sednout si s ním a ukázat mu to opravdu, že se tam vyjádřil někdo přímo z Ministerstva práce sociálních věcí. A máme dotaz pravděpodobně, tak na chviličku přerušíme. Ptá se Lukáš Kotlár. Mě by třeba zajímala oblast tvoření hoaxu ze strany politických stran, například Dělnická strana, která vydává mediální kachny. Dá se k tomu nějak vyjádřit? No. A to je právě to, o čem jsem mluvila. To je ten politický vliv a nemusí to být jenom Dělnická strana. Ono, tady taková sdělení samozřejmě může šířit více politických stran nebo hnutí. A je to špatně. A problém je, že dost často jako příznivci tady těchto stran to považují za pravdu a naskakují tady na tyhle ty hoaxy a šíří je dál. Ale tady jako můžeme vidět, ať už jsou to jako různé politické strany hnutí nebo třeba nějaké zájmové spolky, které mají něco společného s politikou, tak většinou právě ta videa anebo ten hoax na sociálních sítích třeba sdílí a k tomu dopíšou sdílejte. Pošlete to dál. A to je přesně to. Ve chvíli, kdy po vás někdo chce něco sdílet, tak zase by se měla rozsvítit v hlavě ta červená kontrolka a člověk by si to měl ověřit. A v případě, že ví, že to je špatně, tak na to toho člověka upozornit. Protože řekněme si upřímně, pokud nějaká politická strana nám lže teď a snaží se nás manipulovat a my jí dáme hlas potom ve volbách a bude tady vládnout a rozhodovat o našich životech, tak já třeba osobně nechci, aby o mě rozhodoval někdo, kdo se mnou manipuluje a šíří lži a šíří nenávist. Protože si vždycky říkám, no ale co se stane, když tady nebudou žádní Romové, když tady nebudou žádní muslimové, pak jako přijde na řadu kdo? Židé, homosexuálové, tady tahle ta nenávist opravdu postupuje. A nikdy nevíme, kdy se dostane až jakoby na nás, kdy my budeme v té pozici, že o nás se ty hoaxy budou šířit. Takže v tomhletom dnešní společnosti myslím, že to má velice těžké, protože těch manipulací a hoaxů je opravdu hodně a dezinformací a právě i ze strany třeba těch politických stran a hnutí. No a tady ještě dotaz, jakou odpovědnost nesou média v případě, že hoax převezmou a vydávají za seriózní. No,
já úplně nevím, jak konkrétní média, která, ale vím, že ta seriózní média mají nějaký etický kodex. To znamená, že vlastně než vůbec se něco vydá, nějaká informace, tak by se měla ověřit ze 2 až 3 na sobě nezávislých zdrojů. To znamená, vydala něco třeba zahraniční agentura Reuters, převezme to ČTK, Česká tisková kancelář, a v případě, že by Česká tisková kancelář se převzala nějakou dezinformaci, tak by měla asi nějakým způsobem co nejdříve vyvrátit nebo omluvit se a uvést to na pravou míru. A je pravda, že česká média tohleto dost často dělají. Zažila jsem to u několika médií, která právě převzala třeba hoax a potom se jako dohledal nebo nějaká jako zkreslená informace a oni to editovali, omluvili se, vydali prohlášení. To je super. Takže opravdu jako pokud média mají ten etický kodex, tak to si myslím, že je jako jeden z hlavních ukazatelů, že je to seriózní a dá se tomu věřit. Ale samozřejmě jako vždycky si to můžete ověřit ještě přes další zdroje. K tomuhle mě napadá jedna věc. Když někdo připravuje například webinář jako třeba my, nebo má video, tak tam je opravdu těžké opravit se, protože to video už je natočené, těžko někdo půjde znovu do studia, nastaví si světla a kamery a bude točit nějakou opravu. A napadá ti, jak tady to řešit? No, to je docela zajímavá otázka. A všichni jsme jenom lidi. A děláme chyby, můžeme říct něco, co třeba maličko poupravíme, nebo vyjádříme se nepřesně, někdo to špatně pochopí. A myslím si, že to je hodně o tom dialogu. Že by to nemělo být jenom tak, že člověk prostě řekne, aha, ty prostě šíříš hoax, ty jsi jako špatný člověk. Ale snažit se jako porozumět, proč k tomu došlo. Jak jsem říkala, spousta těch lidí vlastně to sdílí nevědomky. Oni jako vidí někde sdílejte, vidí tam šokující titulek, což je prostě jako klasika, tak to prostě nasdílí. A ve chvíli, kdy něco takového uvidím u někoho, tak mu tam nebudu psát, jakože nezačnu mu tam hned nadávat. Ježíš, co to sdílíš, ty jsi úplně blbej. Ne, to je prostě špatný přístup. Je opravdu potřeba se prostě oprostit od těch emocí a jenom ho nějakým způsobem jako slušně upozornit, že třeba sdílí něco, co není pravda nebo je zkreslené. Dodat mu tam ty zdroje, pomoct mu vůbec, jako ukázat mu, jakým způsobem si to může ověřit. Ale opravdu snažit se toho člověka jako pochopit, proč k tomu z jeho strany došlo a vždycky to brát tak, že ten člověk to neudělal záměrně. Takže to si myslím, že je jako největší problém asi dneska, že se spolu jako lidé málo povídají. A že vůbec ta diskuze i jako v internetových diskuzích a na sociálních sítích je hodně emotivní a jakoby neexistoval střed, jakoby se člověk musel přiklonit na jednu nebo na druhou stranu a ve chvíli, kdy se člověk nepřikloní na jednu, tak je automaticky na druhé. A když se potom vrátím zase ještě k těm konkrétním případům, tohleto je věc, která se objevuje jednou za čas. Bohužel tady třeba i média sdělilo to třeba jako Lidovky, ale tam si myslím, že i došlo k tomu, že oni to potom nějakým způsobem opravili. Ale tady, když se podíváme na jako jiný zdroj, tak i vůbec ten komentář, jakým to ten člověk na těch sociálních sítích jako sdílí, je docela jednoduché tam dát jako ilustrační fotku v případě, že se jedná o Chánov, tak dá tam ilustrační fotku jako Romů. A přitom ale zrovna tohle to nebyla vůbec pravda. Nedošlo vůbec k žádnému jako odpuštění těch dluhů. A v lokálních médiích, v nějakých listech město Most.cz se je tady zdroj, takže člověk si to může dohledat. Se tam vyjádřila náměstkyně primátora tehdejšího Hana Jeníčková. Upuštění od vymáhání pohledávek, což rozhodně není to, co odpuštění dluhu. V podstatě je tady jako celkově vysvětleno, jakým způsobem k tomu došlo. Ale i přesto, že to bylo jako už jednou vysvětleno, tak se to jednou za čas zase objeví v různých časech a kontextech. A jsme se bavili o těch videích, tak tady vlastně mám i ukázku právě jednoho videa, které se týká imigrantů.
vezmete video, náhodně z YouTube stáhnete si, kde jsou ideálně, je to ze zahraničí, mluví se tam cizím jazykem a ideálně jsou tam aktéři tmavé pleti. A nahrajete si ho znovu na YouTube nebo na Facebook jako video a prostě k tomu něco napíšete. Například tady Evropa, mladí imigranti zaútočili a okradli ženu. Už tady jako jenom tenhle ten screen ukazuje, že to bylo sdíleno asi 1500krát. A myslím si, že ani jeden z těch lidí, kteří to sdíleli, si jako vůbec si nenapadlo, že by to jako mohlo být něco úplně jiného. Ale když se to potom dohledá přes klíčová slova, protože videa je dobré vyhledávat přes klíčová slova, všímat si vůbec na tom videu nějakých drobností, může tam být třeba tady úplně jako značka auta není vidět, ale někdy tam bývá nějaký nápis ulice a podobně, takže si něco vyhledat vůbec jako třeba útok, tady je potřeba hledat to ale v angličtině ideálně, anebo třeba ve španělštině, pokud je to nějakým způsobem jako sdíleno, pokud se tam třeba mluví španělsky. A potom člověk jako zjistí, že se o tom útoku psalo na Daily Mail a že to byl útok z Brazílie. Takže vůbec ne Evropa, vůbec ne imigranti. Jo. Takže to je jakoby další příklad. Měli bychom mít další dotaz? Máme další dotaz, super, tak se podíváme na další dotaz. Tak asi další dotaz mít nebudeme, protože se mi tady nechce načíst. Zkus obnovit stránku a zatím podíváme se, co tam máš dál. Zatím se to motá, chvíličku počkáme. Omlouváme se za technické potíže. Už to možná naběhne. Asi si dlouho povídáme a tak moc ověřujeme, že... To nevadí, tak půjdeme dál, uvidíme, jestli se nám to načte a potom se k dotazu vrátíme. No a teď se dostáváme k tomu, jak a kde se šíří hoax. A já se tě, Filipe, zeptám. Narazil jsi třeba v posledním týdnu na nějaký hoax? Nebo přišlo ti něco do mailu? Nebo... No, takhle zlavy nevím. Mě pobavila ta zpráva o tom, že prezident Mexika bude stavět žebřík. To je jako to zajímavé. A to ti přišlo do mailu? Nebo... Kde jsi to viděl? Ne, to jsem našel online. Jo. No, právě jak říkáš, online. Jako online prostor, tam se vlastně dneska jako nejvíc setkáváme s těmi hoaxy. V českém prostředí má přístup k internetu velká část lidí. Poslední statistiky ohledně Facebooku, myslím, ukazují něco okolo 4,5 až 5 milionů uživatelů Facebooku. Samozřejmě tady v tomhle jsou započítané třeba i falešné profily. To je ale důležité říct a jako vůbec zdůraznit, že když se člověk registruje na Facebooku, tak tou registrací on souhlasí s podmínkami používání. A Facebook vyloženě zakazuje, aby bylo používáno nepravé jméno, falešný profil. No. Takže už to je z podstaty jakoby porušení těch pravidel a Facebook není nic veřejného, to je prostě soukromá firma. Takže občas, jak se objeví nějaká kritika Facebooku, že cenzuruje, že maže profily, tak Facebook to nedělá jen tak, on to prostě opravdu dělá na základě těch porušení pravidel. Ale když se vrátím k tomu, jako kde a jak se šíří ten hoax nejvíce, tak je to právě online prostor. Sociální sítě. A vlastně, když si jako vezmeme sociální sítě, tam je ta výzva už zabudovaná v tom, když něco jako zveřejníte na svém profilu, tak je tam to tlačítko sdílet. Už přímo to sociální síť prostě, aniž by řekla, nejdřív si to přečti, zamysli se nad tím a potom s tím něco udělej. Tak ne, vy na to nejdřív máte reagovat a až potom si to teprve přečtete. Takže, co se využívá, nebo spíše zneužívá? Titulky. Šokující titulky. Reverzní psychologie, nebo takzvané to zakázané ovoce, že jo. Jak jsem říkala, e-maily, nějaké ty řetězovky, tak jak dřív chodily SMSky, teď chodí maily. Pošli to co nejvíce lidem, podívej se, co se zase stalo. A dost často je to třeba jako odkaz zase na nějaký dezinformační web. A takhle člověk je zneužitý vlastně dvakrát. Poprvé proto, že klikl na nějaký odkaz a díky tomu ten dezinformační web získal nějaké peníze od inzerentů. A po druhé, že byl využit k tomu, aby se šířila třeba nějaká nenávist. No a potom jsou to právě ty dezinformační weby a neseriózní zdroje, které je potřeba si dávat pozor.
A je to právě i ta šeptanda. On se tomu říká takzvané word of mouth, neboli jako vom efekt, síla slova, šeptanda. Nechci to úplně jako srovnávat, prodej jako nějaký marketing a informace, ale když se na to člověk podívá trošičku s nadhledem, tak vlastně média nějakým způsobem prodávají informace. To, že je obsah online zdarma, a některá média už ho mají i třeba placený, ale to, že je to zdarma, ještě neznamená, že za to člověk nic neplatí. Naopak, on za to platí těmi svými třeba osobními údaji, tím, že tam klikne a ten web si ho vlastně zachytí přes cookies a dál s ním pracuje na tom internetu. Takže tohle to je taky jako důležité mít na paměti, než začne něco sdílet nebo na něco klikat, abych náhodou jako nebyl zneužitý třeba i nějakým podvodníkem, aby třeba nevyužil tady tohohle. Proto je třeba i důležité, já vždycky říkám, nikdy neklikejte na nějaký odkaz, jako že jste něco vyhráli, nebo vždycky, jak jsou takové ty pop-up okna, jak na vás vyskočí, gratulujeme, jste miliontý návštěvník, získáváte něco, tak to je samozřejmě špatně. No, a jak jsem říkala, no, výzva ke sdílení, to je prostě klasika. Ono tohleto je docela i zajímavé, že spousta webů používá takzvané pluginy na sociální sítě. To jsou taková ta tlačítka, když si přišliš článek a dole máš, že to máš sdílet třeba s nějakým komentářem. A teď najednou se tam objeví, že to může se sdílet na Facebook, na Twitter, na LinkedIn, na Google+. A teď vlastně člověk to může poslat na 3 kliknutí ke 10 000 až 100 000 lidí. A to už je jako, se vždycky říkám, než něco sdílím, jestli bych tuhletu informaci vzala, stoupla se s ní do prostřed nějakého velkého náměstí a tam to těm lidem říkala, jestli si opravdu zatím tolik stojím. Protože to je vlastně to stejné, jenom protože jako to pošle na sociální síti, ten člověk to neznamená, že se ho to netýká, nebo že to bylo náhodou, tak možná někdo něco sdílí náhodou. Ale je opravdu důležité na tohleto myslet, že ty hoaxy se šíří i takovýmhle způsobem. Navíc ten Facebook mně přijde, že poslední dobou je zahlcený jenom nějakýma zprávama. Já jsem tam vždycky chodil proto, abych viděl, co moji přátelé dělají, čemu se věnujou, jaký fotky oni pořídili. A teď, když se tam podívám, tak tam jsou samý jenom články, většinou hlouposti, co mě nezajímají. Je to škoda, takže zamyslete se nad tím, jestli víc nezdílet svůj vlastní obsah, a o tom Facebook je, než nějaké hlouposti prostě na internetu. No, to je pravda a ještě jako důležité říct, že vlastně každý člověk si může určit, co na tom Facebooku uvidí. Na Facebooku si můžeme nastavit takzvané preference do newsfeedu, tedy do toho našeho, na to naší zeď. Takže my si můžeme určit, že třeba chceme vidět opravdu informace jenom z těch seriózních webů. Můžeme klidně přestat sledovat. To, že člověk olajkuje stránku, stane se fanouškem, super, ale pokud nechci ten obsah sledovat, tak dám unfollow, prostě nesledovat. Už ten obsah nebudu mít ve svém newsfeedu. Ano, ono to chce chvilku času, vytřídit si to, ale stojí to za to, protože člověk možná se částečně uzavírá do nějaké své sociální bubliny, protože jako určitě nedoporučuji jako, se úplně uzavřít a nediskutovat s lidmi, kteří mají opačný názor. Zase důležitá věc. A dávat si pozor na to, jak tu diskuzi vedu, jestli nepoužívá nějaké argumentační fauly a podobně. A takže jako i to, co sdílíme a je nám sdíleno, můžeme nějakým způsobem ovlivnit. Takže pokud třeba víme, že nějaká stránka sdílí nesmysly, šíří hoaxy, dezinformace, manipuluje s námi, tak ji prostě nemusím sledovat. A může to i jako dát té stránce najevo, a můžu to dát najevo i ostatním lidem na Facebooku. A podíváme se, jestli už nám naskočil dotaz. Nenaskočil nám dotaz. Tak to se omlouváme, tak případně potom můžu odpovědět aspoň do komentářů. Tak to bylo jenom vyčerpávající. Takže povídali jsme si o hoaxech, o dezinformaci. Zaznělo, že to ovlivňuje velkou skupinu lidí. Každý se může stát terčem nějakého hoaxu, nějaké nepravdy. A proto je důležité se tomu věnovat. Když teda nějakou informaci najdu, o které si nemyslím, že je pravá, podívám se na zdroj, podívám se na Google,
otestuju si obrázky a potom, když tak napíšu tomu člověku, aby tu informaci opravil, stáhnul, mm-hmm. A budu doufat, že teda je ten člověk dostatečně čestý na to, aby uznal, že se zmýlil. Jo, no říkáš to dobře, to je právě ten důležitý krok, jako nejenom si to ověřit sám pro sebe, ale klidně to i poslat dál. A to se jako bohužel stává docela málo, že opravdu jsou lidé, kteří jsou schopni nějakým způsobem tohleto jako vyvrátit a vlastně jako i říct, tohleto je prostě špatně, tohle nezdílej. A jako měl by to ideálně dělat každý z nás, když narazí na nějaký hoax a ví, že je to hoax, na nějakou manipulaci, dezinformaci, tak opravdu vzít to vyvrácení i z toho zdroje, třeba který si dohledáme a dá to tam. Hele, a není to náhodou jako špatně, není to prostě falešný, nebo není to nějaká jako dezinformace, manipulace. Ale zase, jak jsem říkala, nesmí ten člověk to spojit s tím, hele, ty jsi úplně pitomej, podívej se. Protože tím, že na toho člověka zaútočíme, tak on se vlastně dostane do té opozice a už mu vlastně nedáváme tu možnost nějak jakoby toho středu. Tak vidíme tady další dotaz, opět od Lukáše Kotlára. Znáte například White Media? Vím, že podle zahraničních serverů, pokud to pochází, to nelze odstranit. No, samozřejmě znám a já si myslím, že spousta tady těch webů, které existují a nějakým způsobem jako šíří nenávist a zneužívají třeba i osobní údaje. Je to čistě můj osobní pohled, ale já si myslím, že čím víc se tomu přikládá význam, tak tím je to horší. Ochrana osobních údajů je důležitá. Určitě jsem proti tomu, aby se něco takového dělo. Ale vlastně tohle je trošičku boj s větrnými mlýny, zrovna White Media. Opravdu se to v rámci mezinárodní spolupráce prostě nedá nějakým způsobem vyřešit, protože pokud ten server je umístěný v zemi a řídí se tamními platnými zákony a platnou legislativou, tak opravdu je velice těžké s tím něco legálně dělat. Jako vím, co se dělo, že samozřejmě tak, jak jsou hackři, kteří nechci říkat, jako vyloženě jsou zlí a jsou dobří, to taky se tak nedá generalizovat. Ale je určitá část hackerů, kteří právě bojují třeba proti terorismu, bojují tady proti tomu zneužívání osobních údajů, proti šíření nenávisti. Pamatuji si případ, kdy se na nějakém webu právě podobného ražení objevila třeba koťátka nebo létající srdíčka. Takže je to problém, ale vůbec jako ten virtuální svět je tak zamotaný, internet je jako celosvětová platforma a myslím si, že nám bude ještě dlouho trvat, než nějakým způsobem se tohleto vyřeší. Já myslím, že se to nevyřeší. Že internet bude čím dál tím víc svobodný a čím dál tím těžší bude z něho cokoliv odstranit. No, je to pravda. A vlastně já to vnímám tak, že je to na nás, je to jako na nás jako na společnosti, abychom řekli, tohle to už je za hranou, tohle to opravdu ne. No a když se podíváme na to shrnutí, tak o čem jsme dneska všem mluvili. Možná nám ještě třeba přijde nějaký další dotaz, uvidíme. Dnes už tedy víte, co je to hoax, vůbec jako nějakým způsobem ho odhalit, jak si ho ověřit, jak se bránit, na co si dávat pozor, jak se chovat v prostředí online prostoru a kam se případně obrátit pro další informace. Ještě když se vrátím možná trošku k tomu prostředí toho online prostoru, už jsem tady zmiňovala porušování pravidel sociálních sítí, porušování nějakých jako kodexů diskuzí, protože to není cenzura nebo bránění svobody slova. Pokud někomu je vyhrožováno smrtí, pokud prostě šíříme tu nenávist, důležité je, aby opravdu člověk, pokud do těch diskuzí vstupuje, respektoval zákony, respektoval listinu základních práv a svobod, respektoval tu ústavu České republiky, protože v případě, že jako dopustíme, abychom jako přestali respektovat, tak potom, když se něco stane nám, tak kde jako dostaneme se nějakého jako dovolání, nějaké spravedlnosti. Co když nám řeknou,
No, ale tak prostě ústava je tady úplně k ničemu, prostě nebudeme to respektovat, jo. Tohleto je, si myslím, ten základní problém a je to právě to, jak jsem říkala, tohleto si asi jako česká společnost bude muset ještě jako vydiskutovat, bude muset být více otevřená dialogu, racionálním diskuzím a hlavně diskuzím, kde, když přijde nějaké tvrzení, tak ten člověk ho dokáže ozdrojovat a dokáže říct, ano, já si za tím stojím a je to pravda, a tu pravdu bude moct jako dokázat, se mluvila o těch výzkumech, analýzách a podobně. Já ti moc děkuju. Podíváme se, jestli máme ještě nějaký dotaz? Už dotaz nemáme. Tak, žádné dotazy už nejsou. Milí diváci, my vám moc děkujeme za vaši pozornost a za vaše příspěvky. Já děkuju moc Janě za to, že za náma přijela. Já děkuju za pozvání. Sdílela svoje zkušenosti a znalosti. Hezký večer. Hezký večer, děkujeme.